Takže vítejte u úplně prvního vlogu, který jsem kdy udělal. A já jsem si vždycky říkal, že bych hrozně chtěl vlogovat, ale nikdy jsem na to neměl úplně čas, nebo respektive já jsem hrozný perfekcionista. Perfekcionista? Musím být všechno perfektní, takže než se k něčemu odhodlám a něco vytvořím, tak mi to zabere strašně moc odhodlání a přípravy a reálně se k tomu potom nikdy úplně nedostanu. Takže jsem si řekl, že prostě vezmu do ruky telefon a začnu mluvit a uvidíme, co se stane. Takže teďka tady není perfektní světlo, už je večer, já jsem se zrovna vrátil po stáži a z posilky, takže je to tak neperfektní, jak jenom může být, ale já si myslím, že nakonec z toho něco bude. Právě někteří z vás mi psali, že byste rádi viděli, jak se učím, jak kam chodím na stáži, kolik mám času. Možná jako bychom tady mohli probírat nějaké i témata. Třeba co jste se mě ptali na Instagramu, tak jsem si právě říkal, že bych našel nějaké jako otázky, kdy jsem tam dával nějaký Q&A a že bychom si na pár těch otázek tady mohli, že bychom mohli jako probrat. Takže já teďka jsem vlastně po pátém ročníku na medicíně, kde se věnovat dermatologii a vlastně dva týdny, my máme dohromady 5 týdnů stáží přes prázdniny po pátém ročníku, jeden týden chirurgie, dva týdny gynekologie a dva týdny právě volitelné stáže. Nebo volitelný obor a já jsem si samozřejmě vzal kožní, protože kožní chci dělat. Ta stáž je absolutně super, každý den tam získávám nějaké nové zkušenosti, nějaké nové dovednosti a dneska jsem byl právě na dermatologickém sálku. Nejvíc mi baví dermatochirurgie, což vlastně je taká drobnější chirurgie, prostě na té kůži řešíte tam dermatoonkologii, vlastně vyřezáváte často kožní nádory, často jsou to suspektní melanomy, nebo jsou to reexcize, to znamená, že už ten melanom byl vyřízlý, je histologicky potvrzený, ale například dosahuje vlastně v tom, co jste vyřízli, tak dosahuje k okraji. A to znamená, že se potom ta jizva, která už potom po té původní excizi zůstala, tak se musí doříznout, aby to bylo zkrátka čisté. No a tady tyhle kožní nádory máte různě po těle. Máte samozřejmě často na obličeji, protože obličej je často vystavovaný slunečnímu záření. A právě když operujete na obličeji, tak samozřejmě hodně řešíte estetiku. Řešíte, aby se ta kůže prostě zhojila dobře, aby tam nevznikla nějaká výrazná jizva. A řešíte, aby okraje navazovaly, aby někde nebyl nějaký schodek a podobně. A to jsou přesně ty věci, které mě baví, takže já jsem dneska naprosto spokojený. Dneska jsme skončili asi kolem třetí, za sebou věci do fitka, ale samozřejmě jak je horko, jak už byl jsem vlastně bez oběda do té třetí hodiny, tak se mi tam jako vůbec nechtěl, takže jsem si skočil jenom na rychlý oběd, ale dal jsem si Red Bull. Nakonec jsem teda zvládl do toho fitka dojít a jsem strašně rád, protože když se člověku nechce, tak se potom cítí nejlíp, že to zvládnu. Pojďme se podívat na nějaké ty vaše otázky a můžeme si pár z nich zodpovědět. Tohle se opakuje často, jakému oboru se chceš věnovat po všech státnicích. Je to právě to kožní, o kterém jsem teďka mluvil a je to z několika důvodů. Já jsem teda osobně šel na medicínu s tím, že už jsem věděl ten obor. A vždycky mi to přišlo jako skvělý obor a všichni mi říkali, počkej si na tu medicínu, počkej, až ním projdeš a uvidíš všechny ty obory, to se ještě změní. No, nezměnilo se to u mě. Třeba se mi ta dermatologie líbí. A přijde mi, že je tam skvělá jako rovnováha v tom, kdy máte vlastně ambulantní pacienty, kdy s nima mluvíte, řešíte takové ty klasické ambulantní věci, to znamená exémy, kontroly znamének, nějaké autoimunitní choroby a podobně. Máte vlastně část té dermatoonkologie, která už nemusí být jenom na kůži. Jo? Ta dermatoonkologie potom, nebo dermatoonkolog řeší i generalizované nádory, to znamená generalizované melanomy často. Pak tam máte část té dermatochirurgie, která právě nejvíc baví mě. Proč medicína? Je někdo z rodiny doktor? Nikdo z mé blízké rodiny není doktor, nikdo mě k tomu úplně nepřesvědčoval a já jsem vlastně původně vůbec na medicínu jít nechtěl. Mě vždycky nemocnice strašně děsily, vadil mi takový ten nemocniční zápach, takový ten, ta dezinfekce. A jako neměl jsem úplně rád odběry krve a podobně, ale já jsem člověk, kterého vlastně strašně fascinují věci, kterých se
bojí. Právě to byl jeden důvod z toho, že jsem si říkal, OK, tak půjdu studovat medicínu právě proto, abych si v těch věcech byl jako víc jistý, abych se toho vlastně nebál. Což byl takový ten úplně prvotní jako impuls, že bych to mohl zkusit. A pak mě to chytlo. Já jsem ještě zvažoval práva na Gimplu, ale jsem strašně rád, že jsem šel dělat medicínu, protože mě baví jako něco dělat rukama, něco prakticky vymýšlet, něco operovat, něco šít, něco řezat, takže tohle bych na právě dělat nemohl. Jo, a jenom chrápe mi tady pes, což asi slyšíte v pozadí. A máme francouzského buldočka. Jak se nezbláznit z učení anatomie? Přijde mi, jak když všechno čtu poprvé. Anatomie je strašně jako obrazová věc, takže ona se vždycky doporučuje si ty věci kreslit. Já jsem si je jako úplně nekreslil, ale díval jsem se na ty schémata. To znamená, jako všude, skoro ze všeho máte schémata, buď předtištěné, nebo to už právě někdo před váma nakreslil, a ty schémata jsou jako fakt skvělý, prostě řezy, kde vedou nervy, kde vedou cévy a podobně. Je to fakt o tomto nakoukat, je strašně důležité se to učit jako průběžně, protože je to strašné množství jako informací, které úplně nenačerpáte do toho mozku prostě za poslední dva týdny nebo ani za měsíc. Prostě je to fakt o tom se to učit jako průběžně celý semestr nebo celý rok. Tady k tomu bych chtěl ještě říct jednu věc, nechci úplně nic prozrazovat, ale se Samem, což je můj kamarád, který už je teďka lékař, tak plánujeme udělat právě úplně takový jako návod na to, jak studovat medicínu od vlastně úplně toho samého začátku, jak i si bez vybrat, jako jít studovat medicínu až po státnice vlastně. Ale budou tam vlastně návody na všechny velké zkoušky, jako je anatomie, fyziologie, patologie, patofyziologie, biochemie, biofyzika a podobně, tak zatím teda je to ve fázi plánování, ale určitě se k tomu někdy dostaneme. Tak blíží se čtvrtý ročník střední školy, jak se efektivně připravit na přijímačky a jak to spojit s maturitou? A to je dost jako hodně častá otázka samozřejmě, protože když se blíží čtvrták nebo váš poslední ročník na střední škole, tak začne takový ten velký nápor prostě, že si musíte vybrat ten obor, že se musíte začít připravovat. Je to náročné, protože se člověk ještě úplně neumí učit a vlastně ani neví často, jestli medicína je pro něj nebo není pro něj. Určitě maturita je stresující věc a nesmíte ji podcenit, ale ze své vlastní zkušenosti a ze zkušenosti spousty lidí vím, že maturitu dá téměř každý, ale ty přijímačky prostě jsou hrozně kompetitivní, protože vy nemusíte jenom splnit nějakou bodovou hranici, ale vy musíte být lepší než ostatní, kteří se na to fakt hodně připravují. Za mě je důležité se začít připravovat na ty přijímačky včas, krátka na začátku školního roku, toho posledního ročníku, někdy v září, kdy už by člověk měl aspoň minimálně shromažďovat materiály, to znamená shromažďovat všechny modelové otázky, nejlépe na fakultu, na kterou chcete jít, ale udělal bych si úplně všechny modelovky, co najdete. Případně můžete zkusit nějaké kurzy, záleží na tom, jak k tomu přistoupíte, jak aktivně se budete chtít vy sami připravovat. Určitě nestačí, že maturujete z biologie a chemie nebo z biologie a fyziky, je fakt potřeba se na ty přijímačky zvlášť ještě připravovat nad rámec té maturity. Tohle byl fakt krátký vlog, je to úplně první nějaká věc, co tady dávám na YouTube. Chtěl bych ty vlogy udělat trošku interaktivnější, chtěl bych natáčet celý svůj den nebo udělat týdenní vlog, prostě udělat nějaké záběry v nemocnici, jak to tam funguje, jak to tam vypadá. Takže pokud byste o tohle měli zájem, pokud by to vůbec někdo sledoval, tak mi to napište do komentářů a já se budu těšit na to, až se uvidíme v dalších vlozích. Tak jo, mějte se.